Čau lidi, jak jsem říkal, hra, která je plná exorcismu a nechutných věcí, tedy hra Clive Barker s Jericho. U mikrofonu je Matrix XXL a já vás vítám u téhle z té hry FPSka totálně nechutného z roku 2007. Já teda tuhle hru považuji za jednu z dobrých, z těch lepších first person stříleček. Nevím, ta hra dostávala tak průměrně 7 z 10, 70%, kolem těch 7 prostě. Ale pro mě jako, já si vždycky tuhle tu hru rád zahraju, takže jdeme na novou hru. Jasné. Bouře. A Bůh stvořil prvorozeného k obrazu svému. Tato entita nebyla ani muž, ani žena, ani dobro, ani zlo. Šlo o jednolitou bytost, jež byla zároveň krásná i děsivá na pohled. Tečka. Hospodin znepokojený mocí svého dítěte nechal práci nedokončenou a zapověděl prvorozeného do propasti, kde zůstal opuštěný a nemilovaný. Hospodin začal vytvářet znova. Opět od začátku tečka. Své další bytosti rozdělil na dvě pohlaví. Dal jim rozum, moudrost, city, tečka. Věnoval jim dar lásky, tečka. Biblické apokryfy, gnostické texty. No, já vždycky tohle to budu, asi to takhle budu dělat, že to budu číst, abyste věděli, o čem to je. Takže jdeme na to, začínáme vlastně takovej, abych vás upozornil, ten začátek hry není až takovej, jak bych ho chtěl, prostě je to obyčejná střílečka, trochu víc nechutná, trochu víc taková obyčejnější, ale jdeme na to, prostě přežijeme ten začátek, nevím, jak dlouho to bude trvat, hodinu, dvě, že 3, 2, 1, nezdržujeme se, enter. A tady to všechno začalo. Bouře. Vidíme kapitána Rosse, jak jde s malým dítětem Černochem. Černoušek. Už je to stres. Jo, kde to všechno začalo? To je samozřejmě jenom sen. Three in the morning. You felt it too. Já jsem si prdl, vy jste to cítili what? Taky. Přes ten telefon. A kurva. Oh shit. Okay. I'll see you at the airfield. They call us the Jericho Squad. We are the top secret combat arm of the US Army Chaplain's Corps. As far as the government is concerned, we don't exist. Each of us is a specialist in one of the arcane arts. The army calls what we do covert occult warfare. It's just a fancy euphemism for witches with guns. There was a time when the church would have burned people like us as heretics and monsters. Now, we fight their wars for them. Not much of a view, is it? But somewhere down there is the cause of 4,000 years of human conflict. Name any conqueror. Napoleon? Všechno se to vlastně točí okolo města Al-Khali. It may well be the oldest city in human history. It's also ground zero for Operation Vigil. The rest is strictly need to know. And for the moment, you don't. Vigil was my first assignment with the department. Recognize that cheerful fellow beside me? Arnold Leach. Our old friend. To bude nějaký zvrhlý hajzl. Before we had any idea what he was capable of. Ritual murders in Baltimore, gas attacks in Sydney, and those poor kids in London. You got it. Anyway, Leach and his so-called Brotherhood of the Dark Rapture have been trying to gain access to Al-Khali for nearly 20 years. It seems that 2 days ago, he finally gave up on subtlety. Where'd you get these? Remote viewers at Langley got some psychographic images out. Dobře si zapamatujte ty jména, Rawlings, jo.
Okay. Ten náš healer. It's just like the Glamis breach a few years ago. Cole scans for temporal anomalies. Kulová, to je ta vedle něho. Not even close. Trust me when I tell you that the team has never faced anything like this before. What's the plan? Infiltrate the dig site and neutralize Leech and his cronies before they can open the breach. A Colonel Acklin of the Swiss Guard is providing perimeter security. He'll give us a sit rep once we're on the ground. Tak. Okay. Wake up, Frank. Frank Delgado. God, I hate the fucking desert. Black. Pretend it's the beach. Jones, musím si je všechny zapamatovat, už si je nepamatuji. A jsme tady, ne? Jo jo, město Alkhali. A jo. Hold on, this is gonna get rough. Captain, there are no reports of sandstorm activity in this area. This is not a natural phenomenon, sir. This is as close as we get. That wind will snap this bird in two. We'll take it from here. Safe flying! See you at the LZ. You waiting for an invitation, Jericho? Go, go, go! No co, já se ještě podívám, jestli mám ve hře zapnutou vertikální synchronizaci, takže abychom si to nějak zrekapitulovali, jestli se teda můžu porozhlédnout kolem, jo. Takže tohle to je Church, tohle je Jones, tohle, ne, tohle to je Church, tohle to je, ježišmarja, já si tě nepamatuju, holka. Tohle to je Koulová, tohle to je Delgado a tohle to je Rawlings, takže jdeme, a teď nevím, jak se jmenuje, ježišmarja, ty se jmenuješ, nevím, ale zkusím teda ještě se podívat na grafiku a podívat se na vyhlazování, vertikální synchronizace, ano, dobré. Zatím nemám zaple vyhlazování, protože ono mi to dělalo nějaký bordel, ježiš, jak se ty jmenuješ. Takže jdeme do města Alkhali, přímo do písečné bouře. Alpha, Omega, form two fire teams and follow me. Cole, give me a waypoint 100 meters from the edge of the storm and scan for any weak points. The rest of you, stay frosty. Incoming coded transmission, sir. Patch it through. Vlastně Koulová, ona umí. Do you read me? Ross here. No, necháme mluvit, necháme mluvit. Lieutenant Colonel Acklin of the Swiss Guard. Welcome to the Rub Alkhali. No, to je pěkné přivítání. S tornádem o síle F-200. We have reason to believe the storm itself is impenetrable. That's beautiful. Je možné, že si ty holky pletu, nevím, kdo je ta Church a Cole. Jo, Koulová vím, kdo je. Koulová je tamta, ona nám umí přičarovat munici třeba například. Samozřejmě v průběhu hry poznáte, v čem je ta hra tak výjimečná. Jo, teď nám to ukazuje. Hlavní ve jednoduché věci. Otevřeš nabídku nastavení, jasně. Takže jednotlivý výstřel, dávka nebo automatická střelba, samozřejmě preferuju automatickou střelbu. Jo, pravé tlačítko, ne, jo, pravé tlačítko mám brokovnici a levé, jo, mám dva mody střelby. To je Black, jo, to je Blacková vlastně, takže jo, pamatuju si, akorát Blackovou jsem si nezapamatoval. Tak jdeme dál. Trosky Alkhali. Blízký východ, tečka. Oddělení okultního válečnictví vyslalo družstvo Jericho jednotku o 7 lidech, vycvičených jak v běžném, tak v okultním válčení, aby to zde prošetřilo. Prošetřila, hej. Veškeré snahy kontaktovat středisko v Alkhali skončili nezdarem. Vzhledem k tomu, že oblast již teď přetéká napětím, by tyto události mohly
rozpoutat apokalypsu. Apokalypsák. Tak jdeme. Apokalypsu máme rádi, že jo? Jones. Fascinating. Church. The mural's Sumerian, but the writing's Aramaic. Ancient taggers? Well, that are our. Teda, kecám. What's it say? Delgado. The gateway to paradise is Black. Unlocked with the souls of the innocent and the blood of gods. So, which are we? Well, we're not gods. Speak for yourself. Ty seš Bůh, Rowlingsy. Wow, tady jsou vlastně quick time eventy. Bacha na to, bacha na to. Dobře, Delgado, díky. No, Rossi. Takže, vypadá... I think he'll live. Takže kapitán Ross jediný prostě nemá žádné zvláštní schopnosti, je to prostě jejich kapitán. Tyjo, tady je fakt tma. Jesus, what's that smell? What a mess. Ono teď, já se omlouvám, ono to možná je hodně tmavé, ale jelikož se upgradeoval software i... What happened to our storm? Fuck the storm, man. What happened to the daylight? This, ladies and gentlemen, is the lost city of Alkali. Feeling anything, Jones? No, not exactly. It's more like everything's just... Vlastně aktualizoval se firmware Avermedia a ono se to celé jaksi, dá se říct, že se zlepšil obraz, ale nevím, jestli to bude ideální pro takhle temnou hru. Takže jo, musíme to tady prozkoumat, samozřejmě je to jenom koridorovka, koridor dopředu, jdeme, Jericho, kopředu. Vlastně kolečka dolů, jo. Jericho, take cover. US Army. Halt, show me your hands. Kdo jste? Zač, ruce nad hlavu. Vy máte ruce? Nemáte ruce? Tak dejte nad hlavu to, co máte v ruce. What you got? I don't think they're alive, sir. Permission to fire. Hold fire. Bullshit, man, look at them. He said hold fire. No, sedeme na hold fire. Oh. Yeah. Čurčová, Kriste pane. Drah, já už si je pletu, kurňa, koulová. Když tu přebít... Jo, tohle se udělala koulová, že nám přičarovala nějaké... nějakou munici. It's just temporal distortion, nothing we haven't dealt with before. Stick to the plan. Jones, take Alpha and do some recon. Do not engage without backup. Back here in one hour. Omega, let's go. Takže se rozdělíme na dvě družstva. So what is the plan? We find the command center and recover the surveillance data from the attack. Whatever Leech has done here, it's clear he's in over his head. If they open the breach, there's no telling what might come out. Agent Green's in charge of the facility. She can brief us when we find her. Hodně lidí tuhle tu hru považuje za průměrnou, nebo lehce nadprůměrnou, ale já jsem si ji vždycky strašně užil a rád bych vám ji zletsplayoval, protože jsou tady zase ty... Hehehe. Hej! Někdy je to opravdu lepší ta brokovnice. Kde, jak, proč? Zezadu! Dobré. Vlastně proč přebijím dvakrát, první přebijím náboje do brokovnice a pak nabijím sekundární zbraň, tedy kulomet. Hej! Co to tady nič? Fuj. On se proměnil v hejno much. How long since you were here last? Captain Ross? Cože? Who's there? No jo. Shh. Listen. We've been expecting you. Over there, look. Don't move. I think it wants us to follow. Everyone stay close. Když nás láká do pasti, tak prostě do ní prostě skočíme. Co nám zbývá?
Georgia. Jo. Jesus, Mary and Joseph. To bylo zajímavé. Ah, tady je. Zhebni. For now. Doufám. Jo, samozřejmě tohle se udělá Churchová. Ona ovládá krvavou magii a tady tohle koulí dokáže všechny kolem takhle, dívejte se, znehybnit. Je to účinný, je to vážně účinný. Tady je zase tma jak v prdeli. A dítě je tam. Čistý vzduch? Neřekl bych. Zemní! Ice crystals. The ground's frozen. A blood sigil? That's serious magic. It makes sense, doesn't it? If they knew they were under attack, they'd have rites and incantations in place to lock the facility down. Can you unbind it? Sure can. This is one of ours. Takže řekněme, že se pořežeš a hodíš tam na to svoji krev. Hnusnou okultistickou čarodějnickou. You should hurry. I don't know how long before it closes again. You don't want to be halfway through when it does, know what I mean? Rawlings, come with me. Abby, Billy, you two hang back. If that door doesn't open from the inside, I'm gonna need you to let us out. You got it, sir. A už tam jsme sami. OK. Jdeme to tady pročekovat. Ztracené město Alkálí. Leží v oblasti extrémně výbojného zla. Nese pod pouštními písky. Nachází jen hromada trosek. Ovšem, dříve bylo toto místo domovem několika nejvýznamnějších civilizací. V historii lidstva. Většina z nich netušila nic o ohromné síle, která jim dřímala pod nohama. Tečka. Enter. What are we looking for? There's a huge array of paranormal detection and surveillance gear constantly monitoring Alkali for any sign that the dimensional rift is weakening. We need to find and recover that data so we can determine what Leech has done and hopefully undo it. Takže jestli tady Arnold Leech už operoval, to bude asi nějaký hajzli, já už si nepamatuju přesně. Operoval jsem to třikrát, ale hovno si z toho pamatuju. A... Ty kanibale, nežer ho. Tak. Fuj. Dobře, kurňa, to on tak musel smrdět, že se rovnou proměnil v hejnomůch. A tady je to výzkumné zařízení. Muriel. Muriel? Drop your weapon. Don't you fucking move. Muriel, it's me, Paul. You're one of them. I know it. I said drop the goddamn gun now. Muriel, I swear it's me, Paul Rawlings. We met in 96. I was your handler in Chechnya, then Sudan. What about Prague? Prague. I've Prague, 1999. New Year's Eve at the Hotel Bohemia. Oh, yeah. Kde jinde, že jo? The cold porter tune sung in Czech, then drank ourselves stupid on absinthe. I'm afraid my memory gets a bit fuzzy after that. Tak to seš dobrý zvrhlík na to, že seš člověče kněz. Jseš kněz. Vochlasta. Are you hurt? Something terrible's happened. They've already opened the breach. It's already out. What's out? What's she talking about? Operation Godseal. That's why they sent you, isn't it? You've got to stop it, Paul. If you don't, we've lost everything. Everyone in the world is lost. Did you manage to record the event itself? If we can pinpoint the source of the temporal distortion, we can find the breach. Cross, can you read me? I'm here. We got trouble. Alpha needs backup. What's your location? Northwest corner of the dig site. Multiple hostiles. We keep firing, but they just keep coming. Sit tight. We're on our way. Alpha needs help. We can't leave her here. I'm not asking. Abby, Billy, we're moving out. OK. Takže asi... Kde je ta potvora s náma, jak se jmenuje?
Takže co máme dělat? Jo, tam je asi u zařízení pracuje dobře, takže my máme jít kam? Rawlings. Asi tady, že jo? Kam jinam? I thought you were a priest. Já jsem si to taky myslel. What about Prague? Absin, to není špatný, jo, kurňa, potom se negrcá. Takže řekl bych, že máme jít... Ne, jdeme správně sem. Takže jo, vlastně to vypadá člověče jak mini portál někam. A zase mám číst, jo? Základna noční bdění, založená za účelem monitorování neobvyklých aktivit koje během druhé světové války, jasné. Tečka. Spojenci věděli, že Němci vedení spolkem Kule provádějí bez zřejmého důvodu rozsáhlé vykopávky na nějakých záhadných ruinách. Enter. A jsme venku. Cítíte ten čerstvý hnus, co je ve vzduchu? Já taky. A to jsi ty. Church. Ano, church. A, já jsem vystřelil. To jsem nechtěl. Šetřeme munici, nemáme tady koulovou. Ústup. Ústup, ale vpřed. Já nikdy neustupuji vzad. For now. A je, už nám tam někdo kape. Já ho nemůžu vylečit? Jo, můžu. No aspoň to ovládáš, sakra Rossi. Aspoň healovat můžeš. To je jediné, v čem byl jediný okultismus, kterém byl vycvičen snad. Au. Upadobně. Ty vole. Ježíš, co to máš na sebe zavřený? Bacha, tady tyhle ty potvory vybuchují. Uhněte! Ježišmarja! Rawlings! Selhává ti AI! Když selhává umělá inteligence. A. Vlastně, jak zlikvidovat tady ty hnusné příšery, takže jim střílet do těch vředů. Vlastně. A opravdu řeknu vám, že postupem ve hře to není vůbec žádná sranda. Demonition impact. Oh. Se, Rawlingsy, ty seš healer, my tě nebudeme healovat pořád. Cole, I need you to do some extreme data recovery. You up to it? That depends on the level of temporal distortion experienced at the site in relation to the event horizon of the breach itself. If the vortex is strong enough to cause a feedback loop, then theoretically, if the data existed, then it's always existed, sir. I have no idea what you just said. I think I can recover the data, sir. Good enough for me. Dobré. Nice. Takže pokračujeme dál, nevím jak dlouho natáčím, ale asi ještě do... to je pro mě, to si asi musím kecat pro sebe. Prostě jdeme dál, hotovo. Nemám... Jo, čověče, jde... Můžu přibližovat, to jsem nevěděl. Tohle se to vytvořila opět Churchová. Ona vlastně ovládá runy, teda krvavou a ohnivou runu. I hope, to už si říkal několikrát. Vlastně on si dřepne, ale... Nebo ne? O, co to tady je? Je... Zabíjačka! Jo, už to chápu, to je v klidu. Zabíjačku máme rádi všichni, takže se nad tím nemusíme vůbec nějak pozastavovat. Ty vole, zase Father Rawlings, ty vole. Delgado, stavej. Ja, ty jsi tu vzal, otče.
Důležité je, aby jsme zůstali tak nějak všichni při sobě, ale zase ne moc, aby nás to všechno třeba ten boomer, nebo jak tomu říct, neodkragoval všechny na nás. Tohle je ohnivý had, který používá Delgado. Wow, tak teď jsem to chytal já. Oživte mě prosím někdo, nebo nepřežiju. Co takhle já? No vidíte. Ej. Cože? Ne. Oh. Dokonce, no vidíte, že to není jen tak, že to je opravdu těžké, že to opravdu není jen tak. Navíc ty checkpointy jsou celkem daleko od sebe. Jericho squad, hold up. Zvedej se, já nevím, na jakou hraju obtížnost, sakra. Normální. Takže to normálně moc nejde. Asi to ve hry znamená, že to opravdu normálně nejde. To je všechno? Hold up, guys. Yes, sir. Advance. All right. Takže opět tady ten hnus, projdeme se tím znovu? Asi jo. Proč se to tady třeba neuloží, co? Že jo? Ale už to nemusíme vidět tak moc. Ej. Žadař útočí. No škoda, že ta AI je taková trochu omezenější a že je to nenapadne používat její schopnosti častěji. Že vlastně to je vlastně všechno na vás. Myslím, že jsme na celkem dobré pozici, kde vlastně všichni vybíhají zpoza rohu. Ale vidíte, že jsou celkem tuzí. Střílíme do nich 6-7 členů. Headshotky. Headshot. Ještě něco? Jdeme. Jo, to je všechno. Přesun. Přesun bando do dalších. A je po bunkru. Takže, Arnold Leach moc dobře ví, jakou taktiku použije družstvo Jericho k jeho vystupování. Tečka. Rozhodne se tedy opatrně infiltrovat OOV zevnitř, aby získával potřebné informace a byl tak vždy jeden krok před Jerichem. Ví, že jej chtějí nalézt pomocí dat od Muriel Greenové. A to přeci nemůže dopustit. OK lidi, takže já díky, že jste se dívali na první Let's Play z hry Clive Barker s Jerichou a u příštího Let's Playe se na vás těším. Takže jo. Doufám, že se vám to líbilo a dávejte lajky a zkuste vydržet ještě asi tak, nevím, jeden, dva let's play, kdy se to rozjede opravdu do plných obrátek, protože tady ten začátek je takovej trošku monotónní. Takže jo, díky, že jste se dívali a čau.